Ahoj, děti! Jsme na straně označené I3 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Ano, děkuji. Přečti a napiš do sloupce. Takže budeme zase opisovat slova. Pojďme se podívat na kolegu. Pozorně ho sledujte a poslouchejte. C si pas main. c'est si pas si c'est i. P. b. e. m. m. e.

e m e m e b e t e b y e t e b p, p, -p i y e i o e e beta ya te ya sa te ya i a sa s a Jásáte. Tak děkuji kolegovi, že nám předvedl, jak máte obsat slova. Sypeme, mijeme, pijete, jásáte. Takže teď je řada na vás. Pozor, dodržovat mezery a písmena nějak neroztahovat abyste se do toho domečku vešli. Přerušte video, napište a ještě se vraťte, zkontrolujeme to. Děkuji. Tak, řešení. Nejdříve jste psali slovo. Sypeme, postupně jste psali. S, I, P, -e M, tady tvrdé i? Výborně. Druhé slovo. Mijeme. M, I, J, -e M, E. Všechno v pořádku? Dobře. Další slovo. Pijete. Postupně. P, I, J. -e Tady je měkké i pozor. A na kontrolu asi nejnáročnější slovo jásáte. J, A, S, A, T, E. Čárky jsou tam. Dlouhé A je zde dvakrát. Výborně. Zvládli jste opis trojslabičných slov.